Maybe you should jump in. Kámo, co to je? Čusy, já jsem tady už videjka a dneska tady mám další videjko z Lucky Bloku a jsem tady dneska zase společně se Simonem. Kuku! Skvěle, napište do komentářů, kdo z vás jste ho tam viděli už od začátku videa. Kam jsi sletěl? Tom rychle spadl. Jasné. No dobré, tak jelikož si spadnul, tak máš tamhle tu stranu. Super. Myslím si tu, na kterou pozerám, ne? Super, já uberem, hoď, hop. To hente blízko, tvoje červené, hop. Děkujem. Ne! No dobře, tak jo, no. Nicméně, by the way, já vám chci na začátek říct, že tuhle tu stranu dělal Simon. Takže jestli mi tam Simon dal nějaký unlucky bloky, tak je to na něj, jo? Ano. Co? On si sakra. To takto na začátku, ajajaj. Dobré, já se na tady spam point a nicméně lidi, dneska tady máme takovýhle lucky bloky. Ani jako, tak nějak jako si, když se na to pojáte, tak si neřeknete ani, hele, mi to nic nepřipomíná, jo? Ale v podstatě jsou to velbloudí lucky bloky. Ano. Trošku připomíná jich Pac-Mana. No, jako je to takový, je to nějaký divný, prostě zeleno, žlutý, já nevím, co prostě, jak to popsat, ale prej to mají být velbloudí lucky bloky, ve kterých mají být velbloudí věci, ale my jsme se Simonem zjistili, že tam je spoustu, ale spoustu jiných věcí a dost šílených věcí, jako například Shrek, nebo nějaký trolovský věci. Máte se rozhodně na co těšit, Simon před chvilkou tady vytáhnul nějaký swamp materiál a byl na tom Shrek, jo. Takže to bylo docela taky jako creepy a zároveň docela i jako šílený, takže máte se rozhodně na co těšit. A zároveň, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, který bude třeba například, já nevím, 1000 likeů pro toto videjko, bylo by to vážně super a jo. Koukněte se Simonovi na Instagram, bude rád. Dole v popisku, ho máte, tak se běžte kouknout, dejte mu follow, bude to super a jo, můžeme se na to asi jít vrhnout, co to je to? Jo. Ajajaj. Jejda, Jigsaw, I wanna play a game. Ok, já tak už, to je úplně novinka. Já už nejsem nic dělej. A mně se nic nestalo. No počkej, Simon, ty jsi mi tady dal nějaký fejkový. Nie, za chvíli se někdo s těho bude si hrát, slubujem. Dostal jsem polívku. Já jsem dostal Creeper Potion. Už si chtějí hrát, hele. Tak já to zabiju radši, počkej. Kámo, jo, dobrý, já jsem si říkal, že to nejde zabít. Nevím, či to... Yeah. Co máš? Máš nějaký lucky... Máš nějaký lucky poťáky, ne? Jejda, okej. Jen tak pro info lidi, měli bychom možná asi trošičku zrychlit. Jelikož jsme zjistili, že... No, zjistili, my jsme to tady dávali, my jsme těch lucky bloků tady dali nějak extra hodně, jo. Proč tady sakra tohle, to jsem nechtěl. Já proč mám furt ten poison? Co máš? Já nevím, já jsem vzal life plus 100, jako s tím poušnom, ale asi to už nerobí moc. To je dobře, že to, kámo. Ano? To je novinka, ne? Čo? Tady tohle to. To jsem ještě neviděl. Já taky ne. Ajajaj, na to myslím, jestli, no pojď mi, no pojď. Takže TNTčka, pojď. Level. Level jsi dostal. Jo, wish came true if you like experience levels, ok. Tak já jsem dostal prostě lucky block, že try again. Já chci něco zkusit, jo, můžu? No nevím, ale... Super, horím, co si čakal, když to má na sebe fire aspect, co to bude robit? Ono se to jmenuje OP Flower, víš, takže já jsem to chtěl jako, že... Já jsem tě zabil? No já měl mal hapek. To jsem si hovoril, život. Takový Simon je nějaký OP taky. Yeah, lucky villager. Jo, tak to beru. Jaké lava, se... jako... Kámo, pojď, co se mi staví? Aha, čo se ti staví? Jo, tak nic víc. Co tam máš, pověď, co tam máš? Nic, prostě úplně takový ty nejvíc věci. Hej, počuji, já stále horím. A není to ty, že mám zapalo na ruky, dobré? Jejda, jestli to není mnou, já nevím. Tak mi pověď, co za blbosti to na mě dal? Já nevím. Ale mě docela štvete, že furt jsme nedostali žádný věci, ale jako těch věcí je tady spoustu. Jo. Protection 3000. To fakt? Na bodkách. Ne, já jsem tam mohl skočit. Tam byla voda. Jsem nedostal nic. Oh, dobré, to beru, nice, aspoň na ten Baby začátek. Simon! Jej! Oh. Cook me in furnace. Super. Díky. Toto jsem dlouho neviděl. Takže spadneš? Ne, nebo co? No veď, pozri, tam dole ta láva, vieš, tam ťa to prostě iba zhodí. Jo, tohleto, jasno, no. Vím, co myslíš. Tak já vím, že vieš.
tak, ale... Pozri sa čo... Počkaj. Co máš? Á, nič zajímavé, iba bodky s knockbackom. Je to nič. Jako? Well, that block was nothing. Jo! Máš vlastne osríka! Ďakujem not the checkpoint. Nice. Že not the checkpoint, tak ja si tu spravím checkpoint. Á, ja si dám tej. OK, to je tým, že si dal spam point? Nie, ja to si nemyslím, to bol proste lucky block. Jasné. Ďakujem. BOOM! Okej. Nebudem sa pýtať na to, čo to bolo. Už mi daj umíraj konie furt. Neviem, bup. Dobre, to tej hodím. Požívaj! Tak ja som zhodil boba dole a ja mám nejakého psa. A jak som ho zhodil, tak ten pes skočil za ním. Chudák. Je! Jaký chudák debil? OK, no. Máme dobrý sword, mám loot sword, který má 3000 damage. No. Skoro 4, to je dobré. Tak já mám taky protection, počkej, tu máme tankard, a tu máme burger, a tu máme toaster. Ty máš toaster? Tak, všetko mám. Je. A, Rubikova kocka, to jsem našel. Jako dobrý, tady zatím dávám všechno na jeden hit, tak to je fajn. Takže jak jsem vegetarián, tak fajn. Proč mám... Ne, má jsem mal lak. Lak, taky. Nie! Čo zap to! Forma? No po něj, pojď. Hop! Pak. Ještě raz. Další lucky sword jsem získal. Po něj. Simon tak. Versus... Jejda. Ghast vyhrál. Právě že slime vyhrál, mě ten slime zabil. No právě, já vím. Tak yeah, strawberry milk, yeah. U mě vyhráli spamfishy, ty. Spamfishy, no, dobré. Fishové. Silverfishky, boha. A proč nám to prší? O, než se mi to... A, to je to ty. Počkej, už nebude pršet, weather clear, dobré. A zatím se divím, že nám z toho nepadají ty super věci. Jen tak by the way, abyste teda věděli lidi, co by nám mělo padat. Dám game out jedničku, čušť na to. Tyhle ty superový věci, Lucky Sword, Game Lucky Bow. Jo, tady máte celý armor prostě, totálně úplně další nový věci. A wow, tady dokonce nějaký cactus chestplate a podobně. Hej, tady dalších, nějaký lízátka. Oh my god. Tady vidíte Swamp Saber, Troll Mask a takovýhle věci, prostě docela se divím, že nám to nepadá, ale no, my s tím nemůžeme nic dělat, prostě náhoda je blbac, no. Tak, já jsem mal Bobíka s asi nejhorším swordom ever. Až tak? A prostě Swide jedna. Jo. Super. A Freddy. Cože, já jsem dostal ze slepice takový dobrý věci? No tak to beru. Zabil mě Fredo. Alfred? Ne, Freddy. Kruger? Počkej. Dobré, co? Oh, on má tiež meč, ale... tak já mám něco lepšie. Ajajaj. Kámo. Boss fight, bobs mám. Na jeden hit, čau. Čo je to za zvuk? To byl nějaký boss fightík. A počuješ to? Jo. No, to byl nějaký boss fight, no já jsem tady to. Já jsem z toho získal nějaký věci, kámo. Cože? Ale nic nemám ještě. To je dobře. Ježišpada, nesnáším ty zvuky, boha! Počkej! Zaber si sedla? Jukebox, dobré. Oh, nesnáším to. Počkej, to vyhodíme. Bože! Kámo, já zase dostal 3,14. Já furt zomírám, pí! Tady dneska nemá někdo nějaký to štěstíčko. Bože! Nic, ok. Co to je? Sharpness level 15. The... Kamo? Ano. The true Mr. Rainbow. Poje se. Ale počuješ, že já ještě nemám... Já nemám prostě nič. To je dobře. To se počítá přece. Oh! Je stále nič. Škoda. Počítá, co jsem dostal právě. Ajajaj. Tak už tu máme chestplate. Já jsem získal nějaký sušenky. Pověš mi, co je toto? Já mám zmrzlou pizzu. Pověš mi, co je tento chalan? Vůbec nevím. Já ho tam nechám. Dobré, nech ho tam. Maybe you should jump in. Kámo, co to je? Nie. What? Tam normál. To bylo čo?
No já jsem do toho skočil a najednou se z toho spavnulo asi 100 000 nějakých vidrů. Nevím, já jsem dostal... Co to bylo? Tak, a kde jsi? A ty jsi zomral. No, já tak. Jdu zpátky, no. A já jsem si pro tebe něco připravil. Tam máš takovou lahůdku. Lahůdku mám, ano, jo, Lukáš. Ano, tak si zober. Cook me in the furnace. Jo, tohle je zase pí, viď? Nie. Co to je? Human finger cheese? Ano. A chceš frozen pizza? Bože mohoj, toto... Nechcem, ale potřebujeme se zabít. No, já asi taky, ale já si dám teda už spawn point, sorry. Já jsem si už dal spawn point. Tak, kill, choose. Ale. Já jsem to všechno, bože můj, já to rychle pryč. Já to vykopu, choose. Tady máme takovýhle spavnery prostě. A musí se s nima poprat, ale my se tady teda díky bohu nic nespavnulo. Přišel se to spavnulo u Simona. Tak to jdem na tomto, tak nejdem. To beru, super! What the fuck? Co to takže, je? Takže Simon se zabil prostě Simona, hej? Ajajaj. Simon tam má zase nějaký věci. Co to je? Já jsem si jenom zabil psa. Lucky cookie jsem získal. Yeah, Bobíku, čau! Umíráš. Bože můj. Tohle to vyhodíme všechny, že ty kytičky, krása, vyhoď to. Bob Sword 2,5 damage, to je pěkně na prd, hej. Bob's helmet, tak. To si vemem a chestplate, no. Sranda je, že já, ajajaj. A myslím, že máme problém. Teda jakej? Konkrétně já. Povídej. Volá se to Kamo Master, alebo něco také. Master of the Kamo. Jo, chceš pomoct? Ne. Ty já si s ním poradíš? Ano. No, že bych si potom ty věci vzal, že jo? No veď preto. Já tomu, daj tomu chvíli. O, v pohodě, já mám času dost. Dobré. Já asi půjdu, jsem... no tak to musím půjdu jak. Já jsem ho zabil. A ono to ničeho neostalo. Tak, tady se nám spawn, co to tady je? Herobrine, Herobrine, no, what the fuck? A pověz mi, co je toto? co? No... Moja cesta. Však tam byla, ty jsi si nějak zrušil, ne? Aha, takže já jsem si ji nějak zrušil. No ne, tak tady bylo tlačítko, že jo? Víš, a potom už jen takhle a... Takže počkej, to jsi spravil ty hajzel. Co? Kde bylo tlačítko? Tady já mám tlačítko. A já mám asi aktivovat. No, ty jsi tam měl být první. No viděl jsem tam jak byl prvý. Ne. Nebo tamhle dole tlačítko, dole na tom... command bloku, pojde se na to. Ne. Víš ho? Tam je, já ho vidím. Myslíš tu? Tady ze strany. A co to nic nerobí? To je dobré. To mi spawnuje. Já nevím, co to má dělat, hej. Je možný, že se to zrušilo tím, jak já jsem to tam jakoby zrušil, nebo já nevím. Jdu. No to teda. Sebni. Tam máš. Co? Ty jsi ho našel? Já jsem si vykopal, tam bylo naokolo. To si děláš srandu. Já nemám žádný bloky, no. Ne. Co pak je? Počkej, zkusit si zmazodit ty. Já, Raiden, to je easy. Máš šťastě. Ne, já jsem myslel těba. Cože? No, já už padám. Je, to je smutné, to je fakt smutné, mějte tak hluta. No jo, já vím ty, hlaj za ty. Co nám to se robil? Já vím. No ale já nic nemám. No, já nemám zase bloky žádný. Bože! Ajaj. Já furt padám kvůli tomu. Okej, okay, dám to třeba sem jeden a jedem. Ja. To půjde. Ale jako, a dost mě těší to, že teda jako Simon nemá žádný věc. Což jako to je prostě pecka. No, já mám prostě iba strašně veľa... Chestplate, chápeš, že nemám žádnou zbraň, ale chestplate je v pohodě. Já jako chestplate mám nějaký, no, ale... Já mám taky, že víc. Dost celkom viac, ještě viac je dobrý. Get some coal, the f? Ajaj, já furt ještě jako doufám v to, že získáme nějaký super věci jako z toho. Já jsem trollface. No, ten trollface byl dobrý, my jsme se na něj koukali, on přidává speed a takovýhle věci.
prostě super věci vám to přidává. Dead the Battle Strategist. Battle Strategist. What the f? Wacking Stick. To co vám to přidává? Knockback X. Jo! Yeah. Simon si pohraje. No počkej, ale mě někam zmizli. Někam zmizli gatě. Jo, tak to já nevím. Já jsem tě nesebral. Ne. Disdrapšut. Já. Ty jsi někam nezobral? A jak bych tě sebral? No, netuším. To jsem tě tady jako měl slíkat, nebo jak? No asi. Cože? Everyone is banned from YouTube. A jo. Je, moje hlava vypadla, nice. Je, ty už jsi dál? Já jsem tě jdu prv nahoru, do háje. Ajaj. Proč já se propad? Ajaj. Bože. Takže respawn, dobře. Já tě nemám takhle krotit, nebo krotit, tě nemám takhle, jak to říct. Dávat šancu? Nemám místo tomu takový slitování, já jsem měl jít dávno dál, já jsem tam čekal a koukal na tebe, ježiš, už tady mám milion swordů. Potom se to vypomstilo, naštěstí. Jak naštěstí? Protože to je pro mě super, tu máš prasata. Uuu, to se nám to něče stává. Zhebnu, dobrý, tak a jdu dolů. Jo, dobrý. A já si tady dám teda spam point, dával jsi taky nebo ne? Hej, dával jsem si. Protože možná už docela daleko. Tak, oh, kámo, mám luk, nice, padl mi luk, supervej. Hele, ti ukážu. Nechcem ho vidět. Koukej se. Nie, hele, nepozerám, Game lucky bow. Ale nepozerám se. Nice. A podíval se. Teleskop, dobře. Oh. Dobrý, bouchal to už. Co je máš? Co to tam máš? Už nic. Radši. Nazývaj mi to jako nic. Pracovně. Dobré. Tak, já půjdu sem. Je, sapice. Okej. Okay. Kamel Sword? Oh, počkej. Jaký Kamel? Čo to zase máš? Sakra. Vůbec, ano? No. Super. Škoda, to jo, škoda. Tak z toho zase nedostanem. To je dobře, jsem rád. Ale já se vážím pre tebou trošku, lenže furt zomíram. Dobré. Hele, já jsem ti dožal, já jsem rád. No, jak se to vezme, jako, jsem celkom daleko, ale... Jo, tak já to teda rašnu. Tak to rašni, ale to ti myslím, že no! Ty bloky, no. já jsem sám sebe zabil, aha, no, super. Ježiš, toto bylo zlaté, jsem dostal zlaté jablko s názvom, že... Resimora. Jako fakt? To bylo pekné. Taky to, ne, bylo to nejhorší, co může být. Ne, mě to těší. Já jsem spoko. Spoko. Tak, tu si dávám další... Ja! Konkrétně teda z vodu. Tak, toto ještě s ničím, nice. A jdeme nahoru. Ič. Že mám jsem tady tudy. Ne, já jsem umřel. Já už jsem lez tam nahoru, sakra, ty už jsi zatím, viď? Ano. Ne! Ano. To se mi nelíbí. Tak to nemá být. Co jsem to dostal? Palkipa! Cože jsi dostal? Palkipa! Ty co? No, to je ta otočená helma. Ne. No, Simon tam předtím našel takovou jednu otočenou helmu, kdybyste náhodou nevěděli, o čem teďko mluvíme. A to je prostě helma, že jí máte jako odotočenou, máte jako takhle od brady, jo, prostě je to taková divná helma. A my jsme vám taky říkali, hej, tuto by byla super, jak bychom ji dostali. No, tak Simon ji dostal, no. Co to je? To já něco. Ne? Magma Cream Block nějaký speciální. Tak možná, že ty, ale myslel jsem si, že já. Sebni, ne! Ježiš, já teda mi dal spam point! To portní. Na tebe? Tak, aj. Já už to vylezu. Jejda! Máš tam evidentně nějakou zábavu, tak... Ano. Já ti tam v tom nechám, jo? Dobré osvětlení to tu má. Nice. Hele, já jdu tady tudy. Whoop. Tak, počuje to, co jde po mně právě? A tady jsem rychle spampu. Co tam jde? Tajný zombík. Jako nie, že tajný, ale jakože malý, chápeš? Ja. Tajný.
krása. No taky po měčku tady šli nějaký 3-4 zombíci. A Kejma Legends, Kejma Boots, ok. What the fuck? Co to zase je za novinku? Subjekt Vendali, aha. Je, yeah, hack me, vypadni. Jako, mám tu fakt zajímavé věci, teraz právě. Co máš? Počkej, hned se porozpráváme, hned se porozpráváme. Zombík z hůru nohama, dobře. Co to bylo? Dobře, zobereme si. Ironky. Určitě toto. Baby Vendali jsem teďko našel, nice. Toto máme. A toto máme. Výborně, a... Já ho prosím o bezpečnost, jakože nechám, tak... Já se vlastně spadnu, bohužel. To je pohodě. Jejda, jak se přes to mám dostat? Nevím, pověď mi, jak teda známe ten parkour. Já zase dám teda weather clear, aby nám krásně tady nepršel, protože to je úplně nic na prd. Tam je nějaký parkour teda, jo? Ano. Ale my se tady jako projdeme, my dva. No, to bude jako ještě zážitek se mnou, jako. No, dobré, tak já ještě celkem úspěšně. No tak ty vždycky úspěšně. Oho. Tak, spam point, nice, a jdeme to. OK. Zatím v pohodě, zatím jdem. Já taky zatím v pohodě, jo. Jakože z těch lucky bloků mi padlo takže nic. Já nějak si taky, jako tady z tohohle mi teda jako nespadlo vůbec taky. A? Tak mám potom. Dám si ještě spam point hore. Okej, okay, pojď. Žebříkový parkour, boha! Proč? Simone, proč to nedal pryč? No, nedal jsem ho pryč, alebo si ho ani ty nedal pryč, to je jinak jedna věc. Keď už sa pýtaš na to. A ďalšia vec je tá, že... A ja som vyhral. A... No, to som nečakal. Tam bolo proste... A tak mi to nevadí, ja v podstate mám úplne dostatek všeho možného, jo? Takže... Aha, takže nechceš ten zbytok, hej? Ne, mi to nevadí, hele. No jako počkej. Popravde, ja tam mám jenom pár lucky bloků, abych sa tak jako přiznal, koukneme sa sem. Tamhle, no, tam ich je jako asi 4 lucky bloky na to... Ja, aha. Na to kašlu. Takže asi tak, jo, já se portnu od tebou. No okrem toho, že jsme někde zmizli gatě. Chceš nějaký, já ti dám nějaký, já jich mám hodně. Proč jich máš? Já nevím, jestli si mám dát ty. Jinak, je tu jedna speciální věc. Nevím, co z toho bude, je napísané, že to máme použít v otvorenom priestore. Tak já bych to zkusil sem hodit, je to 100% luck. Nevím, co to spraví. Tak jo. Já to napísal, že structure.lucky tower. No. Ale že by to něco spravilo, to pocit nemám. Tak nevadí, no, zase rád dělat, no tak jako aspoň. Co to malo lak se nám nic nestalo, hej. Ou, a tak to beru, protectile, to je dobré. Hele, jinak to jsem ti chtěl ukázat, tohle to by spadlo. Vůbec nevím, co to sakra je. Magma cream block. Jako vypadá to hodně dobře. Aha, okay. A potom teda mám takový tak Camel věc, který když... využívat nemůžu, protože mám žádný šipy, no. No. Jedna taková věc, kdyby se pýtáš, čím po těbe budem utočit. Jo, cukříkem, já mám tohoto. Tam to jsem nechcel, to je moje jedlo. Oh, to vypadá dobře. Je to jablko. Toto brát nebudu. No, to já si dám. Jo, to je dobré. Počkej, já teraz musím premyslet, že... Mám tu mystery potion, ktorý môže, ale nemusí byť lucky. Ja som pripravený. A počkaj, ja premýšľam ešte stále. Ja sa ešte frozen pizzu si dať nemôžu ani, aha. Proč tým musel kde v inventáři? To totálne nechápu, hele, ale ja už bych šel. Počkaj, najprv vypijem toto. Poď, ja mám 30 sekúnd! Tak ešte 30 sekúnd mi daj. Ne! Pove! Rýchle! No, to som nepotreboval. Simon! No tak poď. Dobre, jdeme na to. 3, 2, 1, jdeme na to. Dobré. Yes! Já jsem to dal. Nevím, jakou.
Já vůbec nic nevidím! Takže ono to vyšlo, len preca. Ty hajzlat! Teraz já nic nevidím. Co to je? Proč? Takže tak to je. Tak dobře, tak to teďko bez magie, jo. No, okej. Okay. Tak jo. Hele, dej si klidně jakýkoliv jablíčka. Dobre, dej si cokoliv, ale bez poťáku, jo. Jako dobre. Klidně si dej poťáky na sebe, jo. Ale já jakoby žádný nic házet nebudem, jo. Okej, okay, počkej, tak já si ještě prosím. Já si prosím ještě toto. A toto má, ano. Toto, že má to že to obsahuje esenciu extrémného slajmu. Nevím, co to spravilo. Jo! Aha! Už jsem to, právě jsem to pochopil. Dobrý jo, tak jo. Viděl? Já jsem se trápil. Dobrý dropper, no. Děkujem. Tak jo, jdeme na to. 3, 2, 1, pojď. Mhm, tak. Tak, já myslím, že to bylo v pohodě. Ale technicky za to jsem vyhrál já. Cože? Nie. Nie. Takže tak. No, jako takhle, když to řeknu takhle, kdybych tě trefil tou tyčkou, když jako já jsem měl ten pořádný blindness, tak seš mrtvej, protože já takhle by si odlít. No, mě ještě zajímá jedna věc, protože já tu mám bodky, takéto. Počkej. To nerobí. No. Něco podobné, čiže... Pěkné. Čiže tak. Jako, no, jako je to škoda, no. A ještě tu mám jednu věc, já jsem se iba zkusit. Takže... A potom teda čo se respawnem. A je to Mystery Potion. Oh, tak dávaj. Tak to jsem si ještě mohl dát předtím. Tak dobrá věcička, no, to si mohl dát. Jenže je možný, že by ti padly nějaký jiný jakoby věci, víš co? Aha. Ty mě chceš dát dva... Nie! On mě chtěl schodit, lidi! Ano. No jo. No lidi, já myslím, že pro tohoto video stačí, doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like, určitě se koukněte na Simonův Instagram, ano. Tam je. A dobrá zvíček to, mějte se a zatím. Čus! Čau.